Dobrý den, milí televizní diváci. Dnes budeme pokračovat s mým hostem, panem docentem Josipem Klečkem, který zůstal u nás ve studiu, protože v minulém díle, pane docente, jsme se začali dotýkat vlastně principu života a přípravy vesmíru na život, abych tak řekl. Probrali jsme to někde od počátku prvních částic, nebo možná ještě protočástic, a skončili jsme, jestli mě paměť neklame, už u toho snad importu života na Zemi, u panspermie, u těch už konkrétnějších věcí. Mohl byste to ještě doplnit? Je to opravdu teorie, ta panspermie, tedy import života na Zemi, je to uznávaná současná teorie, nebo nejvíc uznávaná teorie? Ještě několik postřehů k té panspermii. Jednak se ukazuje, že meze života jsou daleko větší než ten život, co máme. Tak například jsou známí extremofilové. To je velká řada mikroorganismů, obrovská řada, který žijí za teplot, řekněme, 125 stupňů, a oni se množí. To je k nám, nebo... Teda těch dnech, těch oceánů, u těch sopouchů různých, myslíte tyto bakterie například, nebo to jsou... Tady toto, ne, například u pramenů v Yellowstonu, že jo, tak v těch, tam v těch žavých pramenech. Tam u těch sopouchů to je jiný způsob. To je také jiný druh života, který nepotřebuje světlo, že jo. To jsou takzvané chemotrofní mikroorganismy, který žijou z těch sopečných látek vyvěrajících ze dna moře, z toho získávají energii, a na těchto mikroorganismech potom je vybudovaný velký další život až po, no, viděl jsem obrovskou, takovou jako sepí, to 18 metrů veliký, a to všecko žije tam zase z těch chemických látek, které jsou na dně moře. Ale já bych se vrátil spíš k tomu, tak možná si na to pamatujou diváci, na ten meteorit z Marsu, tehdy přiletěl, tady ho máme, a tam také na něm vidíte ty mikroorganismy, které způsobily takovou obrovskou pozornost. Čili není to dosud docela vyřešený, protože byly námitky, ale je řada důkazů pro, že to je opravdu organického původu. Jinou věc, co bych rád zmínil, je Vikramasinghe, to byl ten profesor, teď je v Cardiffu, tak ten vypouštěl u Hyderabadu s indickými vědci, byly to nádoby, vzduchotěsně uzavřený, nebylo možné, aby tam něco vzniklo, a ty se otvíraly v 35 kilometrech postupně až ve 40 kilometrech nahoru. Tam už se nedostává proudění vzdušný, že? Protože troposféra sahá tak 15-18 kilometrů a tam se nedostane. A tam v těch nejvyšších vrstvách se chytly mikroorganismy, které vidíte krásně tady na tom obrázku. Právě to zbarvení jejich dokazuje, že jsou to živý mikroorganismy, protože to barvivo je toho důkazem. A to, že to bylo zachycené až úplně nahoře, nasvědčuje tomu, že to patrně bylo z komety. Jak se kometa uvolňují částice, tak asi na té částici to uvízlo. Ještě odjinud ze sluneční soustavy přišly nějaký mikroorganismy, tady jsou vidět. Co je velmi důležitý dneska, takzvaný prakový efekt byl objeven a užívá se v astronautice na vystřelování sond ven ze sluneční soustavy prakovým efektem, že ta sonda si nabere energii od planety tolik, kolik potřebuje, aby vyběhla z toho gravitačního působení slunečního do mezihvězdního prostoru. A
Takových případů je velmi mnoho, kdy Jupiter vyhazuje komety nebo malé planetky, prostě nachomejne se mu tam takovým způsobem, že ji vyhodí ven mimo sluneční soustavu. A to je právě způsob, jak se může dostávat organismy, jednoduché mikroorganismy, že jak se mohou dostat nejen ze sluneční soustavy, ale i z jiných slunečních soustav, protože takových hvězd, jako je naše Slunce, hvězd jsou desítky miliard jenom v Mléčné dráze a kolem jich jsou planety. Ovšem nemusí všechny planety být příznivé pro život. Takový planety hledá družice Kepler a tady máme pět obrázků, na kterých jsou vidět už Keplerem zachycené planety a na tom dalším obrázku vidíme, že jsou příliš blízko svýmu sluníčku, takže jsou příliš žhaví a nemůže, na těchto nemůže být život. Hledají se takový a Kepler na to má dostatečnou rozlišovací schopnost, který jsou velikosti podobné Slunce a planety, které jsou velikosti naší Země a taky v tom pásmu obyvatelnosti, že aby tam na to ten Kepler je. Má. A je, teda on tam hlídá souhvězdí Labutě a Liry, tam je celkem přes 100 000 hvězd slunečního typu a ty on právě sonduje. Tady jsme viděli pár záběrů, že z těch exoplanet, o kterých jsme i mluvili, jak se to zkoumá nejenom sondou Kepler, ale dneska i velmi mnohými a mnohými přístroji. Mluvil jste, pane docente, před chvilkou o tom, že tedy ta teorie panspermie, tedy toho importu života na Zem z vesmíru kometou nebo z jiných slunečních soustav nebo z našich sluneční soustavy je jako velice uznávanou teorií. Napadá mě ale samozřejmě taková možná kacířská myšlenka v uvozovkách. Dobře, připustme, že ten život byl importován na Zemi, ale kde vznikl jako původně? Odkud je tedy? Jsme to schopni aspoň trošičku přibližně vědět nebo vyzkoumat? No, tak to zůstává otevřený, ta panspermie nebo ta oparinová teorie samoplození, to zůstává otevřený. Jenom si vzpomínám, Hoyle jednou řekl, že kdyby to samoplození, že by se daleko víc podivoval tomu, kdyby přeletěla helikoptéra nad smetištěm a tam z toho smetiště vzniklo krásné dopravní letadlo, že by se tak nepodivoval, jako že život, ten nejjednodušší život sám vznikl. Sám od sebe. Sám od sebe. Přirozeným ano. Nějakým způsobem, bez nějakého zásahu. Tam zřejmě, tam ten skok mezi tou
hmotou, mezi tou neživou hmotou. A živou? A ten tou živou, ten je obrovský, že ta organizace, to je vlastně vytvoření systému, který je nesmírně, i když jsou to mikroorganismy, systému nesmírně bohatšímu, že vždycky říkal na přednáškách, víte, pro mě toto sluníčko, to tam sebou mám jako doklad, toto sluníčko je nesmírně krát víc po té systémové stránce, než tamhle to sluníčko tam nahoře, že? To je nesmírně krát víc. Takže kde vznikl život, je nezodpověditelná otázka, aspoň dnes. To zůstává otevřený nadále. A co teprve člověk? A já myslím, že pro věřícího člověka je to celkem jasný. A to, že to bylo už daný na počátku v tom antropickém principu, do těch částí z prvotní, tam už to bylo zapsané. Už u těch kvarků. Tak tam to je přece, mluví samo za sebe, že? A jestli my, a k tomu se snad někdy dostaneme, jestli my jsme byli jako stvoření k tomu, k obrazu Božímu, tak proto, abychom tvořili, abychom se zapojili do toho antropického principu tvoření ve vesmíru. A povíme si, snad nám zbýde čas, určitě, to naše tvoření může být především tam, kde jsme opravdu velicí. Protože po té hmotné stránce jsme ničím. Tady se podívajte od Saturna na tu naši zemičku, tu tečičku. Ani není mezi těmi prstenci pomalu rozpoznatelná, že? A nebo na Voyagera, z Voyagera. Ta bílá tečička, to jsme my, těch 6 miliard. Já se tam nemůžu nikdy najít. A tak jsme důležití po hmotné stránce, ale je stará, dávná moudrost z řeckých dob. Homo creatura rationalis est, in qua anima et corpus conjuncti sunt. Prosím, česky, kdybyste nám... Člověk, ano. Člověk je bytost rozumná, ve které jsou spojeny duch a hmota. Tak po té hmotné, víte, on už to Pascal říkal, to byl před 3-4 stoletími filozof, tehdy o astronomii nic nevěděl. On to říkal, napsal knižku Le Pensées de Monsieur Pascal. L'homme infiniment petit, pásonko, člověk je nekonečně malý svým tělem. Mais il est infiniment grand par son esprit. A on neměl potuchy o vesmíru. Takže my tu jeho větu dneska ve světle astronomie můžeme říct. Po stránce tělesné ničím jsme nekonečně malí k nekonečnému vesmíru. To nám dokazuje tady. Ale svým duchem je člověk vzhledem k nekonečnému vesmíru obrovský, chtělo by se říct nekonečně, protože ten nekonečný vesmír chápe, rozumí mu, zná jeho, čili po té duchovní stránce je člověk nesmírný obr. Duchovní to znamená inteligentní, jinak by ty obrázky poznání, že jinak by nemohl ty obrázky pořídit, podívat se úplně na začátku vesmíru, kdyby nebyl svým poznáním, ale hlavně po stránce etické. Tam může člověk dělat, tam je člověk veliký, že? Hlubiny vesmíru, pane docente, a hlubiny člověka. Já bych chtěl, abychom nyní v tom čase se víc zaměřili na principu. Dobře, řekl jste, že zakódovaný život byl už při vzniku. A došlo to až k tomu obrovskému, co se děje i u nás tady na Zemi. Pojďme si teda říct, kdo je to člověk? Kdo to je? Kdy je? Ano. Kde jsme? Jsme jenom na této Zemi. Kde je život vůbec? Se v celém vesmíru můžeme očekávat nějaké jiné civilizace? Jsme tu sami? Nejsme tu sami? Jaký je ten člověk vlastně? Je to jenom zhluk buněk?
možná přilétnuvši z kosmu, nebo vlastně proč ten člověk je. To jsou, takže jestli bych se vás mohl zeptat, prosím, jak vidíte člověka a v jeho soustavu k vesmíru? Tak, já bych řekl tolik, ta první otázka, co jsme? Co jsme? To tak, člověk je součástí vesmíru, jednak atomy nám dává Země, půjčuje nám je, my je hezky vrátíme. A energie pro život nám dává sluníčko. To hezky ukazuje tento obrázek z jedné mé knížky. Co jsme? Jsme systém. Všechny věci ve vesmíru jsou systém tam těch elementárních částic, to znamená kvarků a elektronů. Že kdybychom to spočtli, tak nám to tam vychází číslo s 29 nulama kvarků a elektronů, tak z toho jsme systém. Člověk je systém, to znamená uspořádání účelné, důmyslné uspořádání části, které si navzájem sloužejí. Mm-hmm. Takže člověk je složen z orgánů, plíce, kůže. Orgán je složen z tkání. Tkáně jsou složeny z buněk. Buňky jsou složeny z molekul, molekuly jsou složeny z atomů, atomy jsou složeny z jádra, z elektronů. Jádra jsou složena z protonů, neutronů a protony a neutrony jsou složeny z kvarků. Takže my jsme složeni z kvarků a z elektronů. To jsme. Vidíte, jak ten systém, tak to by bylo na tu otázku, co jsme. Znovu bych teda řekl, nebo připomenul tu úžasnou věc, kterou mám od našeho špičkového odborníka světového na mozek, profesora Mourka. Náš mozek má 90 miliard buněk. Hezky se to pamatuje, protože v galaxii je 150 miliard hvězd. A těch 100 miliard, to je, pane, hezký číslo, že jo? Nemáme ani před. A je to systém uspořádaný. Až člověka mrazí v zádech, jak úžasný to je a jak teprve vědci pátrají po tom systému, aby mu porozuměli, že to popsání, to množství informací v tom je úžasný. Tak to je, co jsme. Jsme systém, nakonec je kvarku. A teď kdo jsme? Kdo jsme? Kdo jsme? Na to je stará dávná odpověď, to je ta latinská homo creatura, že jo, racionalis est, která se tradovala od dob dávno Aristotelových, až do dneška na těch univerzitách to latinsky bylo. Homo creatura je, člověk je bytost rozumná, v níž je spojen duch a hmota. Víte, to spojení, to je úžasná věc. Kde jsou spojeny? Je to v místě a podařilo se ho určit profesoru Eklésovi, který dostal Nobelovu cenu za výzkum mozku. Zde máme jeho snímek s filozofem Karl Poprem. Napsali knížku, která se jmenuje Das Ich und Sein Gehirn. Já a jeho mozek jako toho. A anglicky ten překlad je The Self and His Brain. To je stejný překlad. Já jsem si tu knížku, sehnal jsem ji tehdy ještě za starých pořádků v Ostravě. Měli je tady v té vysoké škole Báňsky. Tak, a to je ohromný, tam je kapitolka srozumitelná. To je úžasný, že on popisuje srozumitelně, kde přesně je místo, kde duch ovládá. Odkud duch ovládá mozek a mozek už se stará o to ostatní. To je přece úžasný, že kde je spojení těch dvou složek člověka, toho titěrného hmotného a toho obrovského duchem.
obrovský. To je v tom malém místě. Tady máte oba dva ty věce, hlavně ten Ekles vlevo, jak něco píše. Další otázka bylo, kde jsme ve vesmíru? Kde jsme na Zemi? Jsme na Zemi, jedné planetě ve sluneční soustavě, jakých jsou 10 miliardy jen ve sluneční galaxii. Jen v naší galaxii. Sluneční soustava je ve spirálním rameně, ve třetím spirálním rameně, v Orionově ramenu, a sice na vnitřní části, na té části bližší jádru. A pak jsou ještě za námi další ramena. 30 tisíc světelných roků, tady je Sagittarius. Takže tam jsme a naše galaxie, naše mléčná dráha je z mnoha desetitisíců galaxií, který tvoří supergalaxie. To je systém, který má rozměr 150 milionů světelných roků. Naše supergalaxie je jedna z nejmenších známých a v jejím středu je v souhvězdí Panu, jsou dvě obrovské eliptické galaxie, které jsou asi 20x větší, než je naše mléčná dráha. A naše mléčná dráha je vzdálena od toho středu supergalaxií v té Paně 60 milionů světelných roků. Čili 15 milionů světelných roků ještě k okraji a tam dohromady je to 150 milionů. A takových supergalaxií je více, tak to snad by bylo na otázku. Ve vesmíru jsme. Kde jsme? Otázka, kde jsme? Tak vesmír začal, to se dalo říct, že vesmír se rozpíná, tak když jdete zpátky, můžete určit dobu. Tam ještě to zpřesnění bylo provedeno pomocí toho fosilního mikrovlnného záření, reliktního záření. To rozložení bylo možné určit, že to bylo 13,72 miliardy roků pode dneška. V dnešním kalendáři se píše 13,72 miliardy roků a tam to šlo z kvarků se potom a tak dál, až to někdy ve středověku kosmickém. To je zajímavé, že tehdy došlo ke zlomu, že to zpomalování galaxií naraz, jako ono se rozpínal vesmír, ale zpomalovalo se. A od té doby se začal urychlovat a urychluje se dodnes. To byl veliký oběh. A záhadný, ale pokud vím, tak se to snad neví, proč to tak je. Ano, to je ta neznámá nebo skrytá dark energy, která je v prostoru a která vlastně tvoří většinu toho vesmíru a která taky určuje, jak skončí náš vesmír, ale To bude až někdy později. Teď, kdy ano, jsme, to, bude to je těch 13,72 miliardy.
praxí, nazýváme ji Bohem, ne jakousi samovolnou přirozeností. Jestli se tedy nepletu, je to vaše, řekl bych, byť jste astrofyzik, tak vaše pojetí, vaše víra. No, já myslím, že na to je jedinou rozumnou odpověď jsem našel u Mojžíše v Genesis, kterou vidíme tady napsanou v originále, tak, jak opravdu je, že tím hebrejským písmem. A česky tato kratičká věta znamená, že Bůh, nebo jak užívají jiné, všemocný Jehova, nebo prostě stvořitel všemocný, nebo původce všeho, nekonečná inteligence, že stvořil člověka k obrazu svému. To znamená, aby tvořil, že jo, stvořil, aby tvořil. Ne, abychom ničili, jak to vidíme dneska, že stačí porovnat, kolik se věnuje na zbraně, na zabíjení. Na to tady nejsme, my jsme tady úplně k něčemu. Ale co je na tom úžasný, že tento výklad Mojžíšův, to je 1200 před Kristem, že jo? Tak stará je Genesis. Tehdy ten krásně zapadá do antropického principu, do tvoření, že jo? Tvoření pokračuje, jak říká svatý Augustin, creatio continua, nepřetržené tvoření. A my jsme tu proto, abychom se zúčastnili na tvoření. A co pak na té malé tečičce hmotně, no můžu postavit barák, mít auto, pán Bůh, ale co to je? Ale jsme obři, obrovští po té duchovní stránce, stránce poznání a stránce volní, etické. Tam člověk dělá, že pro mě například obrem opravdy je Tereza, ta matka, že to je úžasná byto. A tak dál, a tak dál. Takže tam je velikost člověka v tom duchovní. A co mě na tom těší, nebo co mě na tom jako hraje velice dobře, že to krásně zapadá do toho antropického principu, že ten vývoj jde a my máme napomáhat. Že? To tedy, je... tedy člověk jako Boží dílo byl plánován už na počátku, kdy vznikal vesmír. Ano, ano. I z toho astrofyzikálního, ano, i když to možná trošku je začleněno do nějaké krabice, ano, nicméně, ale... Ano, klape to. Klape to. Klape to. Klape to. Je krásné slyšet i z úst astrofyzika taková slova, nemusí být možná přesvědčivá pro všechny diváky, každý může svou vírou nebo pojetím víry se na to podívat svým vlastním chápáním, protože to je obrovské, že možná i větší než ten vesmír, ano, ta duše člověka. Pane docente, než se spolu rozloučíme v tomto díle, rád bych se vás ještě zeptal na to, vy tedy věříte, že vesmír je stvořen Bohem a druhá teorie je, že vesmír není stvořen Bohem, ale byl stvořen sám o sobě. To je tato, řekl bych, principiálně proti sobě postavená otázka, možná je možný, aby z astrofyzikálního pohledu byl nějakým logickým způsobem vesmír stvořen sám od sebe? Jak vy se na to i ne, na tuto věc ne. díváte jako astrofyzik? Ne. Samo od sebe, jak by to bylo? Je to matematicky vypočítatelné, nebo může fyzik potvrdit takovou teorii? Ne. Nejde to? Ne. Nejde to. Aspoň zdravým rozumem selským bych řekl. Zdravým selským rozumem z astrofyzikálního pohledu se dá jít k tomu, že vesmír byl stvořen Bohem. Ano. Pane docente, velice mě potěšilo, že jste přijal pozvání do našeho pořadu a mluvil i o tak závažných věcech z pohledu astrofyzika, jakým je život, princip života, proč člověk, proč život. A věřím, že to i u našich diváků zanechalo nějaký pozitivní dojem.
Moc vám za to děkuji. Já bych se taky rozloučil a chtěl bych se omluvit za to poslední. Proč? Protože to byl základ filozofie, že jo, causa materialis, z čeho jsou věci, causa formalis, jaký systém tvoří, causa efficiens, co ho vytvářelo. Víme, že vesmír vytvářeli interakce a ta causa finalis, ta nejdůležitější, ta pořád zůstává nejžhavější. Já jsem zde vysvětlil teda, nebo naznačil svůj názor, ale plně uznávám, že jsou i jiné názory, že pokud k ním došel člověk, ne fanatickým přesvědčením, ale svým rozumem, jistě zasluhuje úctu. Takže prosím, berte to jako osobní názor. Ještě jednou děkuji a nashledanou. Nashledanou. Milí diváci, těším se, že se opět hledáme u dalšího sledování pořadu Hlubinami vesmíru.